Cibule mají vrstvy, zlobři mají vrstvy. Jednoduchá matematika. Yeah, čau, zdraví vás Vito, tuším už 6. partu už našeho mafiána. Neprezliekol som sa, nič som nespravil, s týmto ideme na krádež auta, hneď z hurta. A potom si dojdeme kúpiť nejaké oblečenie a nejaké tie veci, jo? Dobrý večer, máme si iné auto. Strašne sa mi ľúbi, že tuto sú tie kabriolety, len sa mi neľúbi to počasí. Mám rád dešť, ale tuto na túto hru už je toho moč. A zase malé FPS-ka, zase musím čakať, pokým sa to rozbehne, tuším. Dobre. Už to nejak šlape, jak šlapka. Olé! Tak si kážu. A väzenský autobus, nazdar, dobrý večer. Celý, všetko dali v deždi. Myslím, že i posledná misia dokonca je v deždi. Takže to je také pochmurné, že je tu nevidno moc mesto. Dobre som to zaparkoval. Krádež auta. Ukradni auto Schubert Beverly a dovez ho do garáže. Úplne. Snadňučká vec. Sice neviem, či je Schubert Beverly, ale nevadí. Aaaa! Ty vole policajti! Keby ste tak trošku přidali. Jaký debil do nás narazil? Zatkneme ho. Samozřetelně, že ho zatkneme. Rozumím. Hej! Málem jsem zabil někoho. Nezatkneme ti pec nikomu. Pozor, já se ponáhlám. Je tady Schubert Beverly, no samozřetelně. Probíhající krádež auta, pronásledujeme podezřelého. Potvrzuju. Podezřelý je asi 1,80 m, vysoký, průměrné postavy. Nevadí. Rozumím. Podezřelý je asi 1,80 m, vysoký, průměrné postavy. Ale kolikrát to ještě zopakuješ, neřvi mi do ucha, ty vole, hovado. Podezřelý je asi 1,80 m, vysoký a má dlouhé vlasy, vole. I když je plešatý, vole, kurde. Načtuní takové auto, které nemá ani dobré pneumatiky, fita javla. To mě umí nasrákovat. Ty vole, co tady děláš tím autem, běž na... Ano, ještě po dešti budu s takovým vytuněným autem jezdit, jmenuji fita. To jsou mise. Pozor, jedu já. Červeňáku. Sakra, to je rychle. Sakra, to je rychle, ty vole. Stát a nehyb, však já se nehybu, já nevím, šlapu na pl... Dobrý den, dětku. Hej! Brum. Však stojím, teda sedím v autě. Nej, fita. Stůj. Stojím. Vidíš. A kde to mám zavést? Jo tak, tady už. Do garage, já už vím, kde jdeme. Tam. Tak se ukáž, mašino. Ne. Jo. Fita, já jsem věděl, že mě nabou. Ty kokote! Vole, já ti zatknu! Já to nestihnu dokonce.
Ach, zabil by si policajty, vole. Určitě máte spoustu další práce, že jo? A teď zmizte, než si to rozmyslí. Rychle! Prober se. Pozor! Ty vole, no já to nestihnu. Díď rozbitý motor! Je! Ty vole, když to kvůli policajtům nestihnu, já se fakt naseru. Ty vole. Ty kokos. To bylo ochloup kočičí, vole. Teďka bych je zabil. Nejsou tu už. Ale zabil bych je. Další krádež auta, vole, tak to si děláš se mě kozičky. Tak jdeme na další krádež. Ale nejdřív... Nejdřív si uložíme gru. Nebo ne. To si uložíme potom. Jdeme. Jdeme na krádež auta a když budeme mít po cestě, budeme. Pozor. Tak si jdeme houpit něco. Tady to je. Protože máme hodně penízků. Dobrý večer. Určitě zjistíte, že se kvalita za takové peníze vyplatí. Dáme, koupíme si asi ještě modré. Modrou. Je to ručně šité. Pro vás jen to nejlepší, pane. Co pak to bude dnes? Bude to všechno? Ne. Tak, v tomhle modrem půjdeme. Když jsme skoro nic neminuli, to musíme jít do toho druhého. Nevadí, to vy. Mějte se a přijďte zás. Přijdu, nebuj se. Jdeme na krádež auta další, ty vole. Ty vole, má tam rychlostní páku, ale vůbec s ní nehybe, vole. V té době automatické převodovky, kde jsou... nevím, jestli byly. Haha. Haha. Tak. Ukradni pohřebářský Schubert a dovez ho do garáže. Ty vole, to všechny auta jsou Schubert, vole. Schubert 1, Schubert 2, vole. Tak, kde ten Schubert je? Ten Schubert by měl být tady napravo. Pozor, vole, jak zpomaluješ přemávku. U kostela, zastavte mi u kostela. Tak, pohřebářský Schubert. A kam do garáže? Vole. Co? To si snad ze mě dělají kozy. Pozor. Odvez auto do garáže, vole, brrm. Tak jdeme s pohřebákem, vole. Kdyby se aspoň dal vytunit. Který je nejkratší cesta? No, asi tady nahoru, no. To je skoro ale iba rovná cesta, tak to je dobré. No, sice tuto odbáčáme trošku. Ty vole, a tenhle tu musí odbáčat taky, no. Aspoň že na druhou stranu. Protože to by mě už mrdlo. Ne, nechoď doleva. Hlavně, z tvojho pohledu. Nechceme už s policajtmi doprovod. To je vlastně druhá misie, dneska jsme měli krádeže auta.
Takže to bylo také poklidné, si myslím. A uvidíme, no. Ale v druhém partě by už mohlo prostě pršet. Že jo. Toto DLC je taky. Jo, super. Když prší, tak to je na tu takovou smutnou náladičku, ale... Na takovou spací náladu. Tak když vonku by mohlo teďka trošku poprchat. Zvlášť když jdu do práce. Aby nebylo moc lidí. Tak. Ale to samozřejmě nepatří k tomu. Aby som to tu vyprávěl, ale tak. Swift kola. A v tunelu málo FPS. Tak, výborně, výborně, výborně. Sakra, to je rychle. Sakra, to je rychle. Haló, vole, uhni. No teda. Tak, tady musíme jít. Čas v půlce, takže to je v pohodě. Úplně. Ty vole, troubím. Haló. Stáhni se, vole. Vidíš, že jde člověk tady. Neodbačej! Já jdu. Já jsem to přejel. No, jasné, policajti mají furt přednost. Kurde, pozor, jdu já, ty vole, nepchaj se tam, get. Víš, že to nestíhneš projít dřív než já. Menin, Já ti naučím. Tak. Cčko. Výbor. Výbor. Dobrý den. Chtěl bych si houpit jedný naboje. Všechny zbraně jsou legální. Za to ručím. Pěchotní poloautomatická puška. No, tady to máte. Bouchačka bez nábojů není k ničemu. Výborně. Serus. Naschle. A někdy přijďte. Někdy. Kej budu mať poblíž misiu. 8233. Dobré. Takže jdeme dům, jdeme si to uložit a na budouce půjdeme na problémy s benzínem. Problémy s benzínem mám pořád, ty vole. Když není leviny. Takže jdeme si uložit gru. Počkej, no jo, to byl ten druhý. No ale příště bychom mohli jít do toho drahého obchodu s obočením. Připoutejte se. Připoutejte se, však je tam sám, ty vole. To už si říkal aj v zhradě Jimmyho. Připoutejte se, vole. Nevím, komu tu říkáš, vole Jimmy, ale děvkuji. Vytuníme si ještě auto. Hej! Jaký hej, vole? Říká se dobrý večer. Opravit auto a vytunit ho. Barvičky nechceme. Jasně, vyber si design. Design si vyberu, já ti vyberu, počkej. Pri SS432. Jsi dobrá značka. Ale potřebuješ nový kola? Tak si vyber, kámo. Tak. Díky. Rum 1143 máme ještě. To ještě pořád moc. Nevadí.
Dobré. Jdeme. Dávám si bracha. Tak, výborně. A můžeme jít. Tu aspoň nemáme problémy s penízkami, jako jsme mali v Mafii 1. V Mafii originální, vole. Ne, nechceme. No, to jsem ani nechtěl. No ale. Když už tak, tak si uložíme tu hru. A chtěl bych vědět, jestli tu mám to oblečení. No jasné, že jo. Dobře. Počkej, já ještě jsem si koupil aj... Jo, i růžový, dobré. Výborně. Dobré, tak já se s vámi uvidím u dalšího videa a do té doby papík.